Jirko, máš před sebou první sezónu v pozici trenéra A týmu, tak jak se na tu sezónu těšíš? Těším se moc, jsem tady víceméně pátý týden a je radost se na kluky koukat, jak trénujou, takže na tu sezónu se těším moc. Samozřejmě ta letní příprava, tu vede hlavně kondiční trenér Miky Obrtel a těším se, až za 3 týdny půjdeme na let. Můžeš případně říct lidem, kteří třeba tě tolik nesledovali po konci hráčské kariéry, jaká je ta tvoje dosavadní trenérská praxe? Tak začínal jsem u 7. třídy s Radkem Gardoněm před 3 lety a teď jsem 2 roky byl u dorostu. Už jste se nějak bavili s Davidem Čermákem, jak si rozdělíte ty role, většinou někdo má útočník, někdo obránce? Bavili jsme se o tom, že to začneme řešit v červenci teď, takže budeme mít s Edem Kraglem a s Davidem nějaký schůzky a tam si rozdělíme ty kompetence, jak by to mělo vypadat. Ty máš za sebou bohatou hráčskou kariéru, byl jsi lídr týmu, kapitán dlouhá léta, tak co by si těm klukům chtěl předat? Tak ten hokej jsem nějakou dobu hrál, tak určitě ty nadčerpané zkušenosti, ten tým je tady poměrně mladý, takže hlavně nějaký ty zkušenosti, které jsem za tu kariéru načerpal, tak to těm klukům předat. Pokud se nepletu, tak ty s některými hráči, kteří tu jsou, tak jsi ještě hrál, nebo je to trochu zvláštní? Ne, tak já v tom nevidím vůbec žádný problém. Ty kluky, který jsem tady potkal, v ostatním jsem vlastně řekl, že mi můžou tykat, v tom nevidím vůbec žádný problém, takže já si myslím, že nejsem první ani poslední hráč, který začal trénovat a potkává se s klukama, s kterými ještě hrával.